Čau, jsem Dark Leopard. No a jsme na serveru, který nechci dávat, jestli jsem zase někdo přihlašoval, ne, tam je to Let's Play MC. Vidíte, toto je spawn, docela hodně věcí. Škoda, že ten server nespadne, nedalo by se tu griffovat. Smajlík! No, nic. Jiky, čeky. Teda jestli je to Jiky. Jo, Jiky. Jiky, znáš mě, Jiky? No, asi s Jikym půjdeme. Se ho zeptám, jestli má Skype. Takže Skype dáme do popisu videa, Jikyho i můj. A půjdeme s Jikym někam stavět. No, tak snad řekne, že jo. Jak jako uhlí. Počkat, tak si musíme rozbírat trávu. Cože? Tady je šíp. Oh. Tu byl šíp. Karel šíp tu byl. Díky, kde jsi? Si můžete koupit balíček i tam. Nechci, díky. Tady to je můj skin. Juhu. Viděl jsem ten skin i v nějakém videu. Je vesnice. Fuj, kostlivec, zabij to. Jdi do něj, díky. A dej mi pak kosti. Jde. Dej srýky. Ale kučička. Jo, aspoň mám něco. Dej mi šípy. Jinak točíme poprvé. Já točím teda poprvé. Díky, asi bude točit taky poprvé. Možná, že má i channel, ale což já nevím. Díky, tady asi budeme bydlet. Nepodívej se. No, kam lezeš? Jo, on vlastně. Vem dřevo. To je velký, to stačí. A uděláme si takhle dvojschod. Málo vidím. Tam to uhlí a něco. Na uhlí ti člověk. 25 hlínek. Je to hodně, ale... Díky, stačí to. Díky, mluv. Už máme ho Skype. Díky. On nepromluví. Asi ho jdu zabít. Kdyby se mi to tak nalagovalo. Já jsem se netrefil, on se mi uhnul. Tady není PvP. Speciální kej je tam. Nebož to... A on se vytvořil meč. Ježiš, já tu... Co jsi to udělal? Ty jsi hnusák. Jsem lepší. Mám víc té hlíny. Díky, mluv.
Proč se to tak seká? Ale to je hezká vesnička. Jo, no, máme tu taky speciální hosta. Vladislava. Čau. Díky, mluv. Ne. No, už promluvil, konečně. Mluvit nebudu. Ne, mluv, postavíme se kde. Proč? Protože točíme. Kde si postavíme Jo, baráček? mi to došlo. Blix, tak viď. Kde postavíme Jo. baráček? Ježiš, tady je to furt rezidence. Tak tady už by to mohlo jít. No, zase nic, ty Griefere. I když, To už bylo. správně. Potřebuji dřevo, má. Žádný se nedá. Moje. Všem.